části základní desek, které i tady prolítnou, už budou z těch vyšších cenových pozic, jak vidíte. A já začnu tou nejdražší, abych vás tak jako nalákal na to, co je možný nebo není možný, a to je ROG Maximus 12 Extreme. A ta deska má opravdu brutální cenu, 25 000, což na mainstreamovou platformu je jako totální raketa. Nicméně jedná se o opravdový dělo, co se týče výbavy, co se týče layoutu základní desky. Je to prostě šílený a tomu si koupí asi opravdu fanoušek a ROG značky. A nedával bych tomu nic jiného než i9900K, protože dávat do toho třeba odemčenou i5 byla taková až skoro degradace. Ty desky, co vlastně nabízí a co všechno umí. Na první pohled vidíme, že ta deska je velkého formátu EATX, čili je široká, výbava je ohromná, to se podíváme v nějakým detailu na produktových stránkách, protože to bych chtěl ukázat. Integrovaný IO Shield, který můžeme vidět zase tady v té části. Deska má celý takovýhle, jako řekněme, oplechování, okrytování, kde, když to ještě tady odmažu, tadyhle potom vlastně vidíme ten nápis Extreme, což je vlastně celý OLED display, můžete tam mít jakýkoliv možný informace o stavu bootování, o stavu flashování, když třeba flashujete BIOS, tak jak to probíhá, teploty, napětí, otáčky ventilátoru, já nevím co vůbec všechno, GIFy různý. Pak tady vlastně RGB další část, která je v této části, a v této části, a tady ta linie pravděpodobně se taky táhne. Výbava, tady se mi to zase nevejde, takže snad na jiný základní nebo na jiným pak pohledu je mazec, že já bych tomu chtěl ještě takhle, jestli to chytne. Ne, to se nechytá, takže to necháme být. Vidíme tady takový torzo USB-ček dvojkových, pak tady celkem 6 USB 3, to jsou ty modré konektory. Ještě když by se posunul, šlo to víc posunout se na levo, tak tam je pak tlačítko pro vymazání nastavení BIOSu a pro BIOS flashback. A teď tady máme brutální 10 gigabitovou lanku, to musí být 100% externí čip, protože nejsilnější integrovaný vlastně jako by LAN kodek, který se dodává, nebo respektive on taky není integrovaný, ale který se dodává na desky, tak je 2,5 od Intelu. A ty 10GB už musí být aktivně chlazený, protože jako produkují určitě docela teplo. A pak tady vidíme celkem čtveřici USB 3.1, z toho 2x typ C, což je celkem taky mazec, Wi-Fi 6 a audio výstupy. Já to možná opravdu zvětšil. A to mě naopak zmenšit. Teďka jsem na 110%, takže dám 100. Já to mě naopak zmenšit, nezvětšit. Takže ono by to šlo. A zkusme se na tu desku ještě podívat do detailu. 12 Extreme. Ano, to je ten case, taková zvláštní, mě malinko to zmátl na chviličku, když jsem tady viděl, tady je ten držák, to je asi Thermaltake case. Co je zajímavé, tak vlastně tady všechny desky ROG, ROG Strix umějí tyhle ty funkce, což je automaticky chytrý overclocking, chlazení, síťažina. Víceméně to znamená to, podíváme se na to teda v rychlosti, že v BIOSu bych vám doporučil nejenom ten beginner styl, ale možná advanced users. Zkusím to popsat nějak jednoduše. Tuto funkci BIOSu povolíte, máte na to i overclocking white BIOSu. Pak vlastně tady to napsané uložíte, jdete normálně do Windowsu,
teď plácnou, spustíte si nějaké hry, co běžně děláte, možná pracujete s videem, takže klidně i něco ohledně videa. A dle toho už vlastně ten, jakoby ta funkce AI overclocking si ohmatá, jaké jsou teploty, které vy využíváte běžně a jaké možnosti teda jsou nastavení pro přetaktování jednotlivých jader. Takže tady to je napsaný bod 3, potom vrátíte se do BIOSu a v sekci Extreme Tweaker, která se vždycky věnuje tomu taktování, nastavíte to, co vlastně vám doporučil ten samotný BIOS. Tady to možná někde bude. Je to možné dělat i přes software, ale mě se to víc líbí přes ten BIOS. S tím, že vlastně tady ten málo vidět, on vám pak nabídne doporučené nějaké hodnoty. To vidíme například tady takzvaná prediction. A on vám řekne, pro 5100 MHz můžete mít vlastně nějaký napětí. Teď to tady nevidím teda. A paměti tady mají napsaný, že při napětí na 45 V na 4866 MHz, pokud takové paměti máte teda, které to umožňují. A potom tady jsou už samotné možnosti. Ne, pardon, to se omlouvám, teďka jsem se nechal zmást, už to chápu. Tady je, vlastně hodí vám toto bodové hodnocení toho chladiče, dle toho, co vyděláte, ať je to Prime 95, jak oni tam se doporučujou, nebo to může jenom video editing, když něco na tom děláte, nebo tvrdý hraní několika hodinový. Tak vám řekne, má to takovéhle hodnoty a to on mu odpovídá frekvence a napětí takovýhle v těch dvou sloupcích. Pro je to až třeba 5100 pro zátěž, která není AVX na napětí 1,445 V, což je hodně na 10. generaci, ale bude se pravděpodobně jednat o vytížení nějaký lehčí. A tady je to celý takový stejně zmatený. Ten obrázek je špatně. Tady prostě tomu něco chybí, protože tady jsou namatlané hodnoty, které podle mě odpovídají nastavení paměti. Protože nemůžu si představit dát do procesoru 1,6 V. A tady je tady vlastně jakoby znak přetaktování L4 něco. Nechápu, co tím chtěl říct. Cache V recommended. Tady to bych chápal, to je cache napětí doporučený na 4300 MHz, že má být 1,129, ale zase nevím, proč je ten zavináč, co tam dělá, je to blbost nějaká, ale tyhle ty napětí jsou šílený. To buď je nějaká chyba, nebo nesmysl, protože nemůžu si představit mít samotný procesor, byť i na single thread na napětí 1,6 V. Komet Lake 10 Android na 14 nm plus dlouhodobě na 1,6 V, určitě ne. Takže každopádně, když to jenom shrnu, mělo by to fungovat v praxi tak, protože to znám ze Z490, že ta predikce se vám vyhodí nějaký bodový ohodnocení, doporučené hodnoty pro non-AVX a AVX zátěž a vy vlastně nasázíte do BIOSu podle toho, co tam vidíte. I ty napětí tam jsou doporučeny. Uložíte. Je to. S tím, že ještě můžete dát, aby se vlastně rekalibrovalo tahle funkce a ono vám bude potom fungovat i třeba v létě, jinak trošku, jinak v zimě, jinak když budete být zanešený vlastně chladič prachem, tak samozřejmě se teploty zvýší, takže tam dojde k nějaké rekalibraci a je to docela užitečný. Ručně jsem to zkoušel, ručně se dostanu sice dál s overclockingem, ale dá to neuměrně víc práce, co se týče ladění, testování a tak dále. A je to třeba o nějakých 25-50 MHz, což není až takovej rozdíl. Pak je to funkce pro inteligentní chlazení. Zase je to zjednodušeně to, že vám stav idle load nesází nějaký brutální potom otáčky ventilátoru, ale umí to inteligentně přizpůsobit a ty píky tam jsou mnohem nižší. A pak je funkce inteligentního vlastně i síťování, což je zase, které vidíte, tyhle ty tři víceméně funkce. A půjdeme na další základní desku.
A ještě jsem vlastně zapomněl k té základní desce vám ukázat další nějaké věcičky. Takže půjdeme zpět. A Hurák Maximus C. Já mám vlastně tady, dívám se, takže já už si udělal nehnu. Samozřejmě ještě ta Maximus X, kterým, jak vidíme, má 8 vrství PCB, což je celkem brutalita. Může mít nespočet M2 dvojek, protože mám ještě DIM M2 slot. Bacha na to, pokud usadíme DIM M2 slot a Comet Lake, tak tím pádem už máme jistý, že první PC Expressko pojede na rychlost X8 a ne X16, protože je to sdílený s touhletou vlastně s touhletou linkou v procesoru X16. Zbylý vlastně M2 jdou z chipsetu a i ty tam můžou být osazený, myslím, že 1, 2, 2. Písal se tam moc, jo, dvakrát, M2 za popisek, 3, tam jsou další 4. Další 3, teda, pardon, další 3. Jedna bude nejspíš ze zadu na desce a dvě budou tady zepředu. To je takový můj tip, tady to není z toho moc nějak poznat. Pak tady vidíme, že deska je osazená třeba vodním chladičem, na což je stavěná, protože je výborná. Napájení naprosto brutální a já doufám, že to budou mít ukázaný, protože to je něco šíleného. Power solution, že by to bylo. Tady jenom vysvětlení, jak funguje vlastně, jak fungují ty týmové fáze. Že to je jiný než přes klasický doubler. De facto je zajímavý, že vlastně doublery byly nasazeny už u desky Asus A8N32 SLV Deluxe v roce 2005, což je velmi, velmi zajímavý. A v praxi vlastně je rozdíl ten, že týmové fáze se v fozovkách tváří skoro jako by pravý fáze v praxi, s tím, že vlastně ty píky nebo stav idle load, load idle, to znamená takový ty špičky, co pak lítají, tam je potom menší než v použití na Blairu a to je hlavní vlastně výhoda těchto Team Power Stage fází, nebo designu spíš řečeno. Jinak je to víceméně identicky, vidíme, že vlastně ideální stav je, že driver, MOSFET, horní a dolní jsou integrovány vlastně v jednom takovým packu, kterým se říká Power MOSFET. A to je pak jsou výstupní vlastně cívky, kondenzátory a tak dále. Tady to je vlastně nějak takhle ukázaný i ta komunikace, že tady probíhá současně a ne jakoby jednou, dvakrát za nějaký čas toho signálu. Já bych teď chtěl ale vidět, jestli to bude tady. Tohoto je brutální. Tato základní deska teď má nejsilnější napájení vůbec ze všech základních desek tyhle ty série. A je to 16 Infineon TDA 21490 těch power MOSFETů a každý z nich je schopen produkovat v vozovkách až 90 ampér. Takže jasný, že ani i9-10900K, byť by tam byly třeba dvě, kdyby to bylo reálně možné, tak se u toho nezapotí. Je to nejsilnější VRM-ko všech ze 490 vůbec. Totální, pardon, overkill. Zároveň ta deska, jak vidíme, má i brutální možnosti pro další taktování. Vidíme tady vlastně, když tady jen tak zkontroluju, tlačítko Start, Reset, ten Reset může fungovat i jakoby, říká se mu Flex tlačítko teďka, protože ho můžete naprogramovat jako tlačítko, které vám nutne RGBčko, anebo které vás hodí po jeho stisknutí automaticky do BIOSu a nemusíte mačkat klávesu Delete při bootování. Pak tady máme Post Display, máme tady dva switche, kdybych typl, že jeden z nich bude proti callbugu, nebo vlastně ne proti callbugu, ale při nastavení, když už by mohl být callbug, tak vám to nastaví automaticky hodnoty, které jsou vhodné pro extrémní overclocking, takže spíš to je taková overvoltáž, vyšší hodnoty. Na běžným používání bych to nedoporučoval. A ten první switch bych typl, to není vůbec ukázaný,
nepřečtu to, buď to bude Alenvamod, pokud tady není Jumper, Jumper tady je, tady vlastně je Jumper, to bude Alenvamod. A toto by mohla být... Toto by mohla být pauza, možná. A tady potom tlačítka Retry Button, čili něco, co zkouší znovu napostovat s nějakým nastavením paměti, který se třeba poprvé nepovedlo. A nebo Direct Boot, kdy vás to hodí jakoby do BIOSu, nebo Save, teda Save Button, kdy vás to hodí zpátky do BIOSu s bezpečnýma hodnotama, ale zůstanou vám tam vypsány ty původní agresivní. A to je asi, kdo ty zaklíně jste všechno, můžeme se ještě podívat jenom na to poslední, a to je specifikace, ať to tak nějak shrneme. Ještě možná tak to projedu, v rychlosti, ať vidíte náhled. Že tam toho je opravdu brutálně hodně. Výstupy, šílenost. Ta cena taky tomu odpovídá. Ještě bych dodal, že vlastně ta deska zároveň má i Thunderbolt kartu v balení a to taky dělá svoji cenu, že ty Thunderbolt karty většinou od Asusu Gigabyte, a myslím, že i AS roky dělal, tak stávaly samostatně nějak snad kolem 2-3 tisíc určitě, takže přidaná hodnota tam je. Podpora paměti 128 GB až po 4800 MHz frekvence, to je brutalita. A podpora SLI grafik, Crossfire X, až Xen grafik, funkce Optimum 3, čili to znamená, že ty paměti opravdu do ještě na 4600 MHz provozovat, což je šílený. Lanka 2,5 GB Intel a pak Marvel Aquantion 10 GB síťovka. Wi-Fi 6 samozřejmě a tady i Bluetooth 5.1. Čím už potřebujete vlastně Windows 1024 verzi anebo novější. A tady je někde i v těch Thunderboltech. A C, TM, kde to tady je, Thunderbolt. Thunderbolt Header. A vidíme, ano, Thunderbolt karta až s třemi. Thunderbolt karta a těch výstupů tam je, nevím teď kolik. Dva nebo čtyři, něco z toho. Tak, jenom v rychlosti, základní deska za 450 e gaming, ta cena už je docela vysoká, už to atakuje hranici 9000, nicméně máte to už verzi, která má i Wi-Fi, má to post display, což se hodí, podle mě je to u těch high-endových desek dobrá volba, nádherný design, opravdu se mi velmi, velmi líbí, s tím, že zase tady jsou RGB zóny, které jsou zde, zde a zde, respektive to je podsvícený skrz ten plát. A heatsinky jsou kovové, poměrně masivní, protože jsou, koukám, velmi podobně jako má deska Apex, kterou jsem měl v rukou. A celý to je propojeno heatpipou i skrze tadyhle tu minimálně ještě část, která tady chladí další část napájení v těchto částech. A pak tadyhle vlastně místa pro M2, jednu, druhou, a 6 SATA konektorů, tady vlastně výstupy na USBčka, do caseiny, zase RGB, hindry, tady dva, to je už ten zmíněný post display, Supreme FX zvukovka, integrovaný EO Shield, o kterém jsem mluvil, a výstupy, jak vidíte, tak zcela překvapující, je více než dostatečně. Tato deska má, myslím, že dokonce už 14 plus 2 napájení a je velmi blízko Maximus 12 Hero, takže jelikož Hero už přesahuje silně hranici 10 000 a chcete desku, která je podobná Hero, jenom nebazujete na nějakých special ještě funkcích,
doporučil bych tohle.